Okresní autobusová doprava Kolín představila 20. května nové autobusy pro příměstskou dopravu na zemní plyn. Zemní plyn je výrazně emisně výhodnější než nafta. V těch třech základních parametrech, jako jsou NOx, CO2 nebo pevné částice, tak se dosahuje až úspor 90% oproti naftovému autobusu. Zemní plyn, kromě takzvaného toho fosilního původu, tak může být ještě vlastně získáván z obnovitelných zdrojů ve formě biometanu, to znamená třeba ze skládkového plynu nebo z čistíren odpadních vod, a v tom případě jde o plně obnovitelný zdroj energie. 20 nových autobusů bude obsluhovat linky i v rámci pražské integrované dopravy. Tady ty autobusy jsou pořízené v hodnotě přes 118 milionů korun bez daně a 85% přispěla Evropská unie v rámci IROPu. Plynové autobusy především proto, že se dali pořídit v rámci dotačního programu integrovaného regionálního operačního programu. Autobusy vyrobila česká firma SOR Lipchavy, která nabídla nejvýhodnější cenové i záruční podmínky. OAD Kolín nestavila vlastní plnící stanici na zemní plyn, protože v Kolíně minimálně 4 jsou. Jsme se dohodli s jedním z dodavatelů firmy Gazprom, máme zasmluvněnou plničku. Autobusy budou uváděny do provozu od následujícího týdne. Petra Huková, Televize Kolín.